Samočkou večka, co bylo vypadá, chvilinku počká a potom tajně na staré sesli sedí pan Lada. Obrázky kreslí zimního kraje, ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. Ladovská zima, děti a sáně a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam bim bam bim bam bim bam bim bam bim. To mokré bílé svinstvo padá mi za limec. Už čtvrtý měsíc jedný kus je furt prosinec. Večer to odhážu, namážu záda, ráno se zbudím, děcka mají zmrzlé kosti, saňkují širou spojnosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytné, hrudky se dělají v mogulu. Kolony aut, krok, sun, krok, bo silničaři tak jak každý rok, jsou překvapení velice, že s nich zasypali jim silnice. Pendolino stojí kdesi gubolomy, zamrzly mu všecky cederomy. Tommy, come take out the garbage. In a minute, Mom. Hello? Where are you? You're what? Missing it. Get down here right now. Where are you? We're in the tunnel. You have 5 minutes. Get down here right now. Okay. Hurry. Song for the broken hearted. Hey!